Za prvé. Chyo! Smartbooky jsou fakt na hovno! Au! Jo. To už je takhle týden popředí! Za druhé. Nazdar lidi, tady MolX a tohle je speciál za 20 odběratelů. Nitro! Za třetí. Tak co, Peklo, už jsi koupil ten Skyrim? Jasně, netušil jsem, že to nový díl Skyrim bude. Hej, umím zastavit čas, čekejte. Tak, jo. Dobrý. What the fuck? Za čtvrté. Zdar lidi, tady MolX a my si dáme nějakou pořádnou nervalku. A tohle ještě ne. Za páté. Tak co, nazdar, Gakule, jak se ti líbil ten nový materiál? Ne, to musíte říct takhle, vidíte to prostě tady, tady to máte, jo? Musíš říct, Šurus, jak se ti líbil ten Oblivion? Jste fakt blbý. Mamá je rejža, fakt, vole. Za šesté. Tak co, dáš si druhou srabe? Jasně! Počkat, my nehrajeme Skyrim. Proslov. Takže čus lidi, my se jenom konec vlogu, tak my se představíme, moc děkujeme za těch 20 odběratelů, že já jsem Toxy. Já jsem Gakol. A já jsem Molix. A vlastně hej, já mám takovou informačku, a to takovou, že asi teďka přetáhnu Gakola, protože mě lechtá, ale taky proto, že brzo budu účinkovat ve videích, nech toho. Chápeš? No chápete, to máš jedno. Jo, takže brzo budu natáčet i Minecraft a všechno možné, co rozjedu. Tak jo.